Adame, blahopřeji k vítězství i k titulu hráče zápasu. Diváci vás zvolili nejlepším hráčem utkání. Dva goly proti Baníku, to už nebude náhoda, je to váš oblíbený soupeř? Děkuji. Dá se tak říct, že proti Baníku mě to padá jak v poháru, tak vlastně rok zpátky, když jsem dával góly. Ale samozřejmě je to práce celého týmu, já jsem dostal, vlastně jednou se mi tam odrazilo přímo na nohu a po druhé vlastně jsem to dostal, myslím, že od Davida přímo na hlavu, takže jsem určitě spokojený za ty dva góly, ale co je nejdůležitější, že jsme dneska zvládli a dneska jsme vyhráli. Při které z těch gólových situací jste byl, řekněme, trochu překvapen, že to nakonec skončilo v síti? Tak asi při té první, protože vlastně se mi tam vykulilo přímo na nohu a vlastně z halvoleju pod břevno jsem tam dal, takže dá se říct, že to byla taková náhoda, ale každý gol se počítá. Ne, že byste nebyl vysoký, ale dostat takový prostor od stoperu Baníku při druhém gólu k hlavičce, to taky není úplně běžné. Tak pokud se nepletu, tak vlastně mě hlídal Šašinka, což Šášu znám vlastně z repre a trošku jsme se tam pošťuchovali nevím, myslím si, že u toho prvního gólu, že to bylo hrozně těžké, jak se to ke mně odrazilo a ten druhý vlastně to nebylo po rohu, pokud se nepletu, nevím teď. To nebylo po rohu. No tak vlastně na zadní tyč jsem to nějak dostal a byl z toho krásný gól, takže já jsem určitě spokojený. Jak se vám stýskalo po fanoušcích? Přece je něco jiného je dát, dejme tomu dva góly před poluprázdnými tribunami a před takovýmto stadionem. Tak určitě je to úplně něco jiného bez fanoušků a s fanouškama. A já jsem za to hrozně rád, že dneska tady mohlo být vlastně už skoro 5000 a jsem určitě za ně rád. Hezky nás podporovali a hnali nás dopředu.